A Onikča zasahuje. Niky. Já se tam bojím. Niky, já ještě za dveřma mám boty. Jo, já tak sám, já nejdu. To jsou moje rifle kazuál. Niky, prosím. Niky, prosím. Tak já jdu tam s tebou. Počkej, já tam jdu. Niky, bája, akce. Jo, ještě za dveřma mám boty. Prosím, zaberete mi tam ty boty. Hej. Prosím, Tam žádný boty nejsou. Jo, za dveřma. Tam na kraji. Jo, Já prosím. nejdu až tam na kraj. Na tom druhém. Tam. No tak tam nejdu. Niky, prosím. Ještě prosím, jenom se pro ně ohni. Haló? Je někdo doma. Prosím. A co jsi Jsem si kakal. Třeba to Niky, prosím. Jo, mě vezmi. Tam. Proč mám na to nejel?